Krásný den, drazí přátelé, já vás všechny srdečně zdravím, mávám vám do vašich domovů a dneska, protože jsem v takovém zápřahu, v takovém menším zápřahu osobních vhledů, tak jsem se rozhodla i pro vás kolektivně nahlédnout do energií. Sama tedy nevím, co přijde, takže každopádně se mě to zavolalo, abych i vám kolektivně nahlédla do právě těch energií, které se tady dějí. Stále jsou v hledáčku a i vlastně v těch osobních vhledech je to cítit. Ty karmické uzly, takže co nám vlastně ty karmické uzly přinášejí? Přinášejí čištění. Čištění na osobních rovinách, ve vztazích, v pracovních oblastech, vlastně se odráží na celé škále našich témat a proto také možná si mě to zavolalo, abych nahlédla do toho kolektivního naladění dnes pro vás. Takže pojďme se podívat, drazí přátelé, co tedy nám chtějí kartičky sdělit, jakou informaci, jaké poselství. Samozřejmě, že vám všem děkuji za vaše odběry, za sdílení, za vaši přízeň, za to, že si mě odebíráte, za to, že si u mě objednáváte ty osobní vhledy. A já si toho nesmírně vážím, protože to dělám s láskou pro vás. Víte, že já pracuji v energetických rovinách, ladím se na ty energie a ono to občas chvilku trvá, než ty energie vstoupí do té hmoty, takže pokud to nebude hned rezonovat časově, tak se to může projevit i třeba o něco o chvilku později v té realitě. Takže vnímejte to, co s vámi ladí, to, co s vámi rezonuje a pokud byste si přáli nahlédnout do vaší osobní situace, do toho, co třeba momentálně řešíte, protože toto období není jednoduché, ještě máme před sebou trošku složitější období, co se týká i vlastně takového astrologického pohledu. Takže kdo byste měl něco k řešení, kdo byste chtěl nahlédnout, ať už do vztahů, do partnerství, do práce, do pracovní oblasti, takže klidně neváhejte kontaktovat a já vždy co nejdřív zpracovávám ty vaše osobní vhledy a pokud to s vámi takhle ladí, tak to vlastně vám posílám potom jako video odkaz. Takže no, vidíte. Takže já už tady tahám to ústřední ty témata, která se tady otevírají pro nás, která jsou právě v tom současném hledáčku, to, jaké energie vlastně to tady vlastně, jaký energie tady vyvstávají a nabízí se. Takže už se na to dívám a ladím. Tak. Takže pojďme se podívat na ty ústřední témata, jaká tady vlastně jsou. No, jako co mě první hned jako naskočilo, je právě ta transformace. Takže transformace je to proces, který prostě tady už běží, který prostě je v plném proudu. A co sebou vlastně ta transformace přináší, je to právě ta očista, je to možná právě v souvislosti s těmi karmickými uzly, které tady probíhají, které tady jedou, které tady byly započatý. Stále ještě máme, jak jsem říkala, tu Venuši retrográdní a
co ta transformace přináší, nejenom ty očisty, ale právě také změny, které jsou nutné pro náš posun. Vím, že to prostě není úplně jednoduché s těmi změnami nějakým způsobem je přijmout nebo pochopit něco, co se nám v životě děje, protože se nám to může zdát jako těžké. Jo, ne všechno je hned pochopitelné a jednoduché, ale je to součástí našeho života, toho, proč jsme my tady. A věřte, že i my jako duše, jako bytosti jsme si to vybrali. Ať se vám to líbí nebo ne, je to tak. Takže je potřeba přijmout ty změny, které probíhají a přestat se toho bát, opustit ty strachy a obavy, které právě ty změny přináší. Takže myšlenka něco změnit může být samozřejmě plná nějakých nepříjemných pocitů, ale ta změna, jak jsem říkala, přináší jednak posun, ale i určité oživení, znovu zrození a svěžest nových začátků. Jo, takže je to příležitost, tady se nabízí příležitost pro něco nového. Samozřejmě, aby mohlo přijít něco nového, jak už jistě víte, musí to staré odejít, aby se uvolnil ten prostor, ty energie pro nové. Takže změnou dostáváte vítr do plachet a ty energie vás vybízí k tomu, abyste šli určitě do toho a nebáli se. Takže propusťte všechny strachy, obavy, přijměte ty změny, které k nám přichází. Ať už to přináší cokoliv do vašeho života, tak se toho nebát a propustit to a jít do toho. Tak, máme tady kartu vměšování, takže je to osmička. Jo, osmička je také karmická, vlastně jsme v srpnovém měsíci, v karmickém měsíci, který nám pomalu končí. A s největší pravděpodobností můžou někteří z vás být jakoby svázaní v nějaký situaci, můžete něco řešit a přijde vám, jakoby se věci nechtěly pohnout, jo. Takže tady ta karta vlastně mluví o tom, že si nemáte nechat příliš zasahovat od druhých do vašeho života. Samozřejmě můžete si vyslechnout něčí názor, ale to ještě neznamená, že byste se měli podle ní řídit. Takže důležité je v tomto naslouchat svému srdci, to je vaše vedení, ta vaše intuice, a je zapotřebí právě udělat ve vašem životě nějakou čistku, nějakou změnu. Jo, takže se podívat, jak to ve svém životě zase máte, s kým chcete být, s kým nechcete být, jestli vám to vyhovuje tak, jak žijete, s kým a proč. Jo, jestli to je v souladu s vámi a prostě se na to podívat a nahlédnout jakoby z té výšky. Tady vlastně vidíte v pozadí tu ženu, tady vidíte tu horu, nahlédnout z té výšky. A pokud tedy ve vašem životě něco už neladí s vámi, tak to nechat spadnout, jo? Tak to nechte spadnout, odejít. Je to součástí právě té transformační očisty, té proměny, která je jako nevyhnutelná. Jo? Jsou to právě ty karmické uzly, ty očisty a ta transformace, která tady stále ještě jede. No a máme tady pohyb. Pohyb je vždycky dobrý, protože se může v našem životě něco pohnout, posunout, jo, dát se dopředu. Pokud něco stálo ve vašem životě, nemohlo se to pohnout kupředu, tak tady věřte, že ta transformace, ty změny, ty očisty nastartují to, že se věci začnou hýbat. A možná někteří z vás jste na tohle čekali, že něco stálo, něco se nehýbalo, něco prostě bylo v nečinnosti, takže
teď tady máme příležitost, možná k tomu mě vybízely i ty energie, abych pro vás natočila tenhle vhled, protože abych vám sdělila, že věci se začínají hýbat a vyvíjet kupředu. Takže rozpohybovat stojaté vody v podobě životních stereotypů je o změně úhlu pohledu. Tvrdohlavě trvat na perfektním načasování lepší zítřky nepřinese. Takže přestaňte kontrolovat sled událostí a dovolte vyššímu řádu, aby ti pomohl s manifestací. Pamatuj, že plynulost dává křídla a svobodu. Cestování je na obzoru, jo? Takže pro někoho jsou tady i nějaké cesty, výlety, akce, dovolené, vnímám tady cizinu, moře, voda, jo, takže tady je i cestování, takže nejenom pohyb v tom, že se pohne něco z nějaké vaší situace kupředu, dostane to průchodnou energii, ale také tady vnímám to cestování, jo, takže pro někoho z vás tady ještě vás čekají nějaké ty dovolené a cesty, klidně i někam do zahraničí, takže si to užijte, kdo budete cestovat a máte tady na to příležitost a vhodný čas. Tak jdeme se podívat dál ještě, co nám dál karty chtějí říct a přinést jako poselství pro nás, pro dnešní dny. Tento výklad nemá úplně časové omezení, takže je platný vždy v tu dobu, kdy si ho pustíte. Takže kdykoliv na něj narazíte, tady na mém YouTubeku, na kanálu, tak je platný. Jo, takže se můžete na něj podívat kdykoliv. No, silné energie tady jsou. Tak, karty nebo ty energie, to poselství, které nám přináší, je, abyste se naladili na tu svoji, na tu energii kreativity, nějaké tvořivosti, abyste také nahlédli do svého nitra, podívali se právě, jak to tady máte, jak to máte nastavené, jestli to s vámi ladí ten váš život a je zde i nějaká motivace k té tvořivosti. Takže je možné, že v tom naladění samu na sebe, kdy pohlédnete do toho svého nitra, můžete dostat i odpovědi na vaše otázky, které vás zajímaly. Jo, nebo přichází k vám právě nějaké v rámci toho pohybu, v rámci toho posunu, tak k vám můžou dolíhat i nějaké informace, zprávy, jo, které vlastně byly zadržovány tou energií. Takže teď by se mělo rozproudit nějaká ta aktivace, informace jsou v pohybu, v práci, v prostoru jsou ty informace, které by se měly pomalinku dostávat k vám. Tak je tady energie ženství, takže velmi silně je zde cítit zase minulým výkladu jsem vlastně se nalaďovala na tu velmi ženskou energii, která je tady vlastně i nyní zastoupena. Takže co máme? Je tady rozkvět ženství, jo? Oslava toho ženství, takže je zde velmi silně v této skupině, která vlastně mě poslouchá a díváte se na tady ty vhledy, tak jsou zde zastoupeny velké množství silných žen, které jsou vlastně celiství a stojí plně ve svém ženství. Takže milé ženy, já vám gratuluji k tomuto posunu. Je to úžasné, jaké ženy zde jsou. Já vás všichni zdravím a mávám vám a jako vážím si toho, že jste takové, jaké jste, že na sobě pracujete, že jste vědomé a silné a užíváte si a oslavujete to vaše ženství. Takže
v tom ženství je nejenom ta síla vaše, ale i jemnost a vy už žijete ten ženský princip. Vy už víte, jak na to. A tím, že tady podpoříte tu vaši ženskost a otevřete se té vaší ženskosti, té kráse vnitřní ženské, tak k vám můžou právě přicházet i zajímavé lidi, příležitosti, právě v souladu s tou vaší duší, s tou vaší ženskou otevřeností. Takže je to nádherné poselství pro vás, milé ženy. A máme tady kartu Gaia, což je karta země, takže ta Gaia přináší plodnost, je to, sladí to s tou tvořivostí, jo, kterou jsme tady měli, takže je to plodnost, je to přichází plodné období, je to i o období čas lásky, nastolení té rovnováhy, jo, vyrovnání těch energií ying a yang. To, co právě tady bylo bržděno a blokováno, tak se může najednou rozpohybovat a právě dát do rovnováhy. Takže kdo z vás čekal na řešení něčeho, tak se to dostává do toho pohybu a do toho vyrovnání těch energií. Jo? Takže i ten pohyb, ty změny můžou přivést do vašeho života nové lidi, nové příležitosti, lásku. Jo, a i určité protiklady, protože jak se říká, i protiklady se přitahují, takže je to jako ying a yang, je to jako mužsko-ženská energie. Tak, máme to krásně rozjeté tady v těch energiích, takže se podíváme dál, co nám chtějí ještě karty vzkázat. Takže na co se budeme zaměřovat dál? Zase vyšla kartička inspirace, jo, takže to je vlastně ta inspirace, tady je v souvislosti s tou tvořivostí, s tou kreativitou, přichází k nám určité nové nápady, jo, ale i zároveň i v té lásce to jiskření, které vlastně my se díky té své ženské energii otevřeme, takže může to i jiskřit mezi ženy a muži. Jo? Takže to jiskření vidíte vlastně tady, kde jsou ty hvězdičky vysílány směrem jakoby k nám, do toho našeho života. Jsou tady vystřeleny ty jiskry a jsou to ty tvořivé nápady, kreativita, inspirace, jo, podněty nějaké nové, představivost, jsou to i ty informace, které k nám míří, jo, nové zprávy a i právě to jiskření v té lásce, v těch vztazích, ale v tom pozitivním smyslu, jo, takže krása. Na co se budeme dále zaměřovat, je to ta sakrální čakra. Jo, takže podívejte se, jak ta sakrální čakra vypadá. A je potřeba se na tuto čakru také zaměřit. Jo, takže se podívejte a zaměřte se na tu vaší sakrální čakru. Je to vlastně druhá čakra, jo, takže tady si můžete dát nějakou meditaci na tu druhou čakru, také vlastně si pomůžete nějakou podpořit tu čakru oranžovou barvou. Vidíte, jak je vlastně oranžová, je pod oranžovou barvou, takže můžete ji jinak najít mezi stydkou kostí a pupkem.
Jo, a co znamená ta druhá čakra? Co se řeší? Emoce, vztahy, jo, naše smyslnost, sexualita, tvořivost právě, léčení, jo, takže tady to všechno je potřeba se zaměřit na to a podpořit tu naší druhou čakru, jo, takže právě to může rozpohybovat ty změny, které jsem teď říkala v těch našich vztazích, v emocích, jo, a může se tam něco proměňovat. Takže podpořte svou druhou čakru, možná i tou barvičkou oranžovou nebo nějakou meditací, léčením, a je potřeba si to dát do pořádku, tu druhou čakru. No a pak nám tady vyšla kartička majetek. Hodně tady vnímám tady číslo 7, 8, jo, to je, takže nějaký tady vlastně i ten osmičkový měsíc je pod tady s tou energií takovou, kde se nám něco má vyrovnávat, jo, energie se nám vyrovnávají, léčí, rozpohybovávají, transformují, přeměňují. No a někteří z vás se můžou nyní zaměřit na oblast majetku, financí, peněz, možná někdo z vás něco řeší v této oblasti, a tím, že probíhá ta změna a transformace, tak se může i něco měnit v tomto směru, v této oblasti. Něco se může i rozpohybovat, jo, takže vnímám tady, že i pro někoho z vás jsou tady nachystány nějaké dary, finanční, nějaké dořešení majetkových záležitostí, nějaký přísun i peněz tady můžete pro někoho, někdo výdej, někdo přísun, záleží v jakém, co zrovna momentálně řešíte, v nějakém, v jakém nastavení jste, jo, takže tady může i hrát teď nyní v tomto období větší roli tato oblast. Tak, jdeme se podívat dál, co nám ještě karty chtějí přinést. Tak, tady se bude i něco uvolňovat z vašeho života, takže tady je karta určité pomoci, takže je buď tady člověk, osoba, nějací lidé, kteří vám rádi s něčím pomůžou, a je to také navázání spolupráce s někým, jo, takže ta možnost, ty příležitosti k nám nyní přicházejí, a pokud si s něčím nevíte rady, tak klidně se můžete obrátit na někoho známého ve vašem okolí, na nějaké přátelé, rodinu, kteří by vám mohli s něčím pomoct, jo. Je tady fajn neulpívat na něčem, nelpět, takže je dobré se odprostit od těchto závislostních energií, abyste se něčeho zbytečně nedrželi, puste se toho, čeho se držíte nebo koho se držíte, a příliš na sebe netlačte, pak můžete vlastně pocítit krásné uvolnění těch energií, jo? Takže netlačit, neulpívat, klidně si požádat o pomoc, můžete s někým navázat tu spolupráci a uvidíte, jak se bude cítit, jak se budete cítit uvolněně, i vlastně třeba ty situace, které jste řešili, tak se uvolní, a i vy sami můžete pak pocítit, jak ty energie se celkově uvolnily, a ta situace, které jste se mohli třeba držet, která vás svazovala, do které jste se nějakým způsobem dostali a ty energie vás tam blokovaly, tak to nyní puste. Ty energie k pohybu vám k tomu pomůžou.
něco se uvolňuje, jo, v našem životě. I my sami se pak budeme cítit, pokud se to pohne, tak uvidíte, že to napětí i z vás se uvolní a vy se budete cítit daleko lépe. Tak, máme tady čaroděje vnímavosti. No, já miluju tady ten keltský symbol. Takže vnímejte, co se v tom vašem okolí děje. Jo. Je to taková magická karta, kdy právě se může něco dít právě v náš prospěch. Takže uvolněte ty situace, i ten pohyb tomu napomáhá, že vlastně to kolo se otáčí a že ta energie zase začne proudit tak, jak má, a jde to do toho vyrovnání těch energií. Tak, pak je tady amulet, takže i nějaká pomoc právě, i to nějaké štěstí je tady při vás, stojí na cestě. Takže pokud i máte nějaký svůj amulet, něco pro štěstí, tak si to můžete na ty vaše cesty vzít, až někam pojedete. Je to taková vaše ochrana, která vám vždy bude dodávat energii a sílu všechno zvládnout co nejlépe a v lehkosti. A pro někoho je tady i možnost nějakého vzdělání, učení. Jo, možná i toho, že jste nyní něco mohli pochopit díky těm zkušenostem, těm situacím, které ve vašem životě nastaly, tak jste se mohli z toho poučit a je to další z těch zkušeností, které jste nazbírali a díky tomu jste mohli třeba zmoudřit, uvědomit si, pochopit ještě další věci a souvislosti ve vašem životě, tak právě, abyste se mohli posunout dál a třeba už ty chyby a něco, co jste třeba udělali a nepovedlo se vám to, tak už to nemusíte opakovat příště, ale je to možné i z hlediska nějakého studia, učení, toho tvoření, takže je tady cesta otevřená k tady s těm příležitostem, takže pokud jste ve vašem životě chtěli něco začít dělat, něco nového, z něčeho třeba jste nadšení, z nějakého učení, tvoření, kreativity, tak určitě je zde příležitost k tomu se na to vrhnout a jít do toho. Tak, jdem se podívat dál. Takže co nám karty ještě chtějí sdělit? Wow. No tak to je krásné. Tak. Nádherný. Takže tady si máme užívat toho období, které vlastně pro nás nastává. Jo. Právě něco se mohlo hnout kupředu a my můžeme slavit. My můžeme oslavovat toho, čeho jsme dosáhli v našem životě. I toho, co jsme si přáli, jak jsme byli pracovití, kreativní, tak tady máme, opravdu k nám přichází i nová příležitost, jo. Takže máme tady Eso Pentaklů, které vlastně říká, že k nám přichází nějaký ten pohyb, ta nová příležitost, protože my jsme tady dělali tu nějakou práci, nějakou aktivitu, měli jsme nějaký záměr, činnost, čemu jsme se věnovali a to nám přináší nějakou právě příležitost. My se tady budeme rozhodovat, některým z vás přichází do života muž a
My se tady budeme rozhodovat pro tohoto muže. Jo, tady vlastně k nám přichází do života, milé ženy, přichází muž, je to král mečů, je to energie rozumného muže, který má už něco za sebou, je to vlastně takový akční muž, který může být jakoby často v takovým v pohybu a určitě myslí mu to, je moudrý, chytrý, hodně analyzuje, logicky přemýšlí, nemusí úplně dávat ty city najevo, ale každopádně už je stabilní a má zkušenosti a stabilitu. No a tady ten muž teda pro někoho přichází do života. Může to být i muž z minulosti, někdo, koho znáte, ale který se právě nemusel ozývat, takže toho tady máme, jde k nám do života znovu, nebo pro někoho z vás někdo nový, nějaký muž, a my se budeme právě rozhodovat v tom, jestli mu tu příležitost dáme, jo, je tady právě ta karta příležitosti, to, protože my jsme se dostali do takových krásných energií, těch tvořivých, ženských a tento muž to mohl podvědomě i vycítit, proto tady nám jde nabídnout nějakou tu příležitost k něčemu novému a my se tady, je to rozhodnutí na nás, jestli teda tomu dáme tu příležitost, tu šanci nebo ne. A tady se zase budeme rozhodovat, jestli teda budeme stvořit tu nějakou budoucnost společně. A rozhodnutí je na nás. Je tam, cítím, vnímám hodně fyzické přitažlivosti. S tímto mužem vás to bude velmi táhnout, přitahovat. A to rozhodnutí tady zůstává jen a jen na vás. Jo? Takže tady ta žena pohlíží do té budoucnosti. Těší se na to, jde vstříc nové budoucnosti, ale vždy je to jenom o nás. Jestli tomu dáme příležitost nebo ne. No. Takže jdeme se ještě kouknout do kartiček lásky. Co nám ještě energie v oblasti lásky chtějí říct, ty kartičky, jaký mají pro nás vzkaz. Tak, ano, je to jako nechat to plynout, nezasahovat, jo? Tak ještě jednu. Takže máte tady vlastně se odpoutat od nějakých minulých energií, nějakých ex třeba partnerů nebo partnera, pokud máte ve svého životě, tady také může probíhat nějaká očista, jo, takže může probíhat pročištění těch vztahů u někoho z vás, vy, kteří jako nejste úplně spokojení, nebo může se tam naskytnout právě ta příležitost pro něco nového. Každopádně tady je potřeba pročistit ty vztahy partnerské a pokud někdo z vás ještě právě je připoutaný a lpí na někom z minulosti, tak je potřeba to propustit, jo? Odpoutat tu svoji energii, která vás může ještě nějakým způsobem zahlcovat v tom vašem energetickém poli, může vám třeba ubírat energii a vy pak díky tomu nemůžete jakoby otevřít cestu něčemu novému, co vám může přicházet jako v podobě tady toho krále mečů. Takže propusťte ty bývalé energie nebo očistěte ty vztahy v těch partnerských vztazích. Také zanechte snah všechno řídit a nechte ty situace, ať se sami vyčistí a dějí. Jo, a nechte to, aby se ty situace přirozeně vyvíjely, takže netlačit na to,
odpuste si sobě i tomu partnerovi a právě už se můžete ponaučit z těch chyb nebo z minulosti. Když se oprostíte od své minulosti a uzdravíte ji, prožijete více lásky v současnosti. Takže to vám vzkazují kartičky, co se týká lásky. A já se jdu ještě podívat na vzkaz z hvězdných kartiček Hvězdné duše. Takže co nám chtějí z vesmíru předat za vzkazík ještě? Jaký vzkaz mají pro nás vesmíru? Tak, máme tady kartičku povolána, takže tady jste povoláni k tomu, abyste vykročili ze svých stínů. Jo, je to právě ta kartička, která má souvislost s tou kartou transformace, kde je potřeba něco opustit, to staré, aby mohlo se uvolnit ten prostor pro něco nové. Takže to je přesně ta karta, souvisí s tou kartou transformací a je také čas pro naše dary, jo, dary duše, které se můžou projevit a ukázat. Je to také to učení, to vzdělávání, i ten výcvik, nové příležitosti a možnosti, které se tady pro nás otevírají. Takže krásné a já vám ještě na závěr vytáhnu vzkazík z karet šamanské moudrosti. Takže jaký vzkazík ještě mají pro vás tyto karty? Tak a máme tady krásnou kartu, zajímavou. Je to karta Lightning, což je blesk. Takže co nám přijde jako blesk z čistého nebe, tady udeří do našich životů. Takže já se vám na to, přátelé, podívám, co to konkrétně znamená, co nám udeří do toho našeho života. Pro někoho to může být právě ten nový partner a pro někoho to může být nějaká změna. Takže tento úkaz toho hromu, vlastně toho blesku, má pozitivní aspekt, kdy světlo ozáří zemi i duši. Je tu ale i destruktivní stránka jevu, je-li blesk příliš silný, může i spálit nebo zabít. Takže tato karta nás vybízí, abychom v sobě zapálili novou inspiraci a kreativitu. Dovolte tomuto božskému daru probuzení, aby zapustili kořeny do tvého bytí a užívej si obnoveného vnímání jasnosti, vášně a vize. Život tě obdaroval osudem, který ladí s tvojí vášní a je v harmonii se vší esen existencí na zemi. Blesk teď přišel, aby tebou otřásl a ty jsi přijal svůj osud. Dovol tomuto zasvěcujícímu okamžiku propustit vše, co by stálo v cestě naplnění smyslu tvého života. Jinak budeš spjat se svým karmickým předurčením. Teď je čas na to být statečný a smělý. No tak, přátelé, tento blesk s námi, tento hrom s námi třese, protože se řítí něco do našeho života, co je potřeba přijmout a nebát se toho a hlavně vždycky být v souladu sami se sebou. Takže
ať už nám to přinese cokoliv, vždy si pamatujte, že nejste na nic nikdy sami a že vše přichází pro naše nejvyšší dobro. Takže já vám přeji, ať už se vám děje cokoliv, ať jste odvážní, ať to přijímáte s lehkostí a s nadhledem a mějte se krásně, co nejlépe. A pokud byste chtěli osobní vhled nahlédnout do vaší situace, tak se mi ozvěte. Mám vás ráda. S láskou, Lucie Lila.